Rychlovský Rockfest, promočené staré gatě. Dobře, je tady nádherné prostředí a přejeme si, aby ten festival měl hlavně pokračování, protože to si zaslouží za to. A nejde zapomenout, nejde zapomenout. Je, kromě toho, že to je hezký, tak se nám líbí, že vůbec někdo se něčemu takovému odhodla. Že tady v tomhle prostředí, teď myslím jako v regionu, že něco do něčeho takového se pustí, protože rozhodně to není nic jednoduchého takovouhle chci pořádat. Pálí vánu, svou si kuli válí, zhovna zrovna hoveni vál. Pálí zdálí, zdali paní zbalí, sami ty by si moc dál. Hoveni válo vámu male dává, hele vole nech mě dej. Oni na to pohlu. Krásně se nám tady výborný to je. Krásný počasí, krásný lidi. Mor na tebe nebo, hej! Prostředí a příroda se mi tady moc líbí. Já nevím, jestli třeba kluci k tomu něco mají. Pivo mají výborný, no. Stejky dělají super. Všechny fanoušky! Ahoj! Čau. Na prostěku chlapec milý, zháněl mě autodíly, parkoviště aut jsou plná, Willy věděl, co cenu má, kola, disky, stěrače, ať majitel zapláče, světlomety, lišty, znaky, co zběl uvnitř, kdo vzal taky. Šoféři se domluvili, na něho nalíčili, Willy netušil tu zradu, smál se dnes nádherně kradu. Jiří Schellinger Revival, zdraví fanoušky z Černé vody. Ahoj! A co kapely? Sama chuť, a super, co? Nejlepší. Všem, co to pořádají, tak fandí. Zákrem silueta, kontrola našeho světa, já voní víc, co si kde pohne. Tak potom ty si skedra, já vím, že ne spekla, jo víc těma není možné. Na stáří přibývá, těma neumývá, zaplý tak, jak rád vrde. Osobnost posedlá, život je zpravená, nemůžeme za to, že je jiná doba, tu jen v těch jejich duších panuje zloba. Za nich to bylo jiný, taková je pravda, nás místo nás tu čeká důchodecká garda. Jo, jako začalo se nám hrát celkem dobře, celkem solidně, akorát se to pak trošku, můžu mluvit vulgárně? Můžeš. Pak se to solidně pomrdlo tím, že náš kytarista urval z obou svých kytar strunu A. A jelikož hraje na Hendrixe, na což tady nikdo z ostatních muzikantů nehraje, my jsme byli trošku ostrouhaní. Byli jsme v prdeli. A já děkuji kolem přesnáku všechny věci, organizace, komunikace, byla úplně výborná. Výborné přesnáky. A děkuji za pozvání a třeba se ještě jednou vidíme. Zhruba důl. Remember my name?
jsme kapela Redstone. Jo, a v Rychleberg bylo fajn. A doufáme, že vás tam uvidíme i příště. A moc se na vás těšíme. Čau. Celkový výsledek byl perfektní, jako co se týče lidí, co se týče spokojených fanoušků, vlastně s lidmi, co jsem mluvil, ptal jsem se jich, jestli se jim to líbilo, jaký z toho měli pocit, tak si jako myslím, že pocity byly skvělý. Lidi, co to tam pořádali a co mi s tím pomáhali, tak byli výborní. Že to těm lidem líbilo, tak si myslím, že to má šanci prostě fungovat dál, jako velice, velice nadějná. Nadějný vize tam jsou v tom festivalu a i od fanoušků tam slyším, že prostě chtějí, aby ten festival byl i od kapel samozřejmě, co tam hráli. A co by si vzkázal potenciálním návštěvníkům dalšího ročníku? No, ať přijdou, ať vezmou všechny své známé, ať podpořejí další festivaly, další ročníky. No, hlavně ať dávají vědět, co se jim na festivalu líbilo a nelíbilo, ať máme motivaci se zlepšovat.